Děkuji, dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem pochopil svoji úlohu tak, že musíme zeštíhlit veřejnou správu, zmodernizovat a zdigitalizovat, aby mohl Martin Kupka dostavět ty dálnice a železnice, takže tolik ode mě. Ten problém je vždycky mezi ovládačem a zemí, takže se mi to podařilo rozchodit. Malý návrat do minulosti, píše se prosinec roku 2004 a nechce se vrátit do minulosti. Ne. Jo. Už jsem to odhalil. Jo. Takže, co jsme měli? Modrou šanci pro slušné lidi a prosím, přečtěte si to desatero. Stop novým regulacím, legislativní čistka, procesní čistka, funkční audit, pozitivní existenční fikce, finanční limit státní správy, motivace, konkurence, samospráva, moderní úřad. Co se za ty dvě vlády, kde jsme nebyli, změnilo nebo povedlo udělat? V podstatě nic. Takže, my jsme v naší odborné skupině o tom docela podrobně diskutovali, identifikovali jsme de facto tři vztahy, tři varianty vztahu společnosti a státu. Stát potřebuji a je ho užitečné mít. Proto musím znát cenu této služby, ta služba musí být veřejně kontrolovatelná a musí být veřejnosti ovlivnitelná. Dotkli jsme se i takzvaného ex post ria principu, co to znamená. To znamená, každý materiál, každý zákon musí být, na každý zákon musí být zpracována ria analýza nákladu. Už to nikdo nekontroluje, jestli ten zákon, ten nově zřízený úřad, ty nově zřízené pracovní místa, jestli se naplnil ten předpoklad nebo nenaplnil. Je potřeba korekce, je potřeba případně šáhnout i ke zrušení. Nikdo to nekontroluje. Úplně to samé u dotací. Dotace se vypíšou, přidělí, vyplatí a nějaká korekce, nějaké hodnocení. Málo kdy, jestli ten dotační titul. Ano, u staveb se to velice dobře kontroluje, ale u těch měkkých projektů už je to pochopitelně problém. Druhá varianta je stát nepotřebuji a jeho služby ruším anebo převádím na jiný subjekt. To heslo zní líbivě, každý úřad lze zrušit, neprokáže-li svou opodstatněnost, už tady o tom byla řeč, je to hodně o těch agendách, ale taky o outsourcingu. Máme pozitivní příklady z minula. Nebo z minulosti notáři, exekutoři, STK, revizní technici. To všechno jsou úlohy státu, které stát převedl na soukromý subjekt. Ano, můžeme se bavit o exekutorech, jestli to bylo nastaveno správně nebo nebylo, ale prostě funguje to a není to otázka státu. Třetí varianta, služby státu chci, ale nedostávám je kvalitní. Jestliže si někdo neplní svoje povinnosti, pak musí přijít na řadu sankce a ta sankce musí platit nejenom pro občana, ale i pro úřad, případně pro toho úředníka. A takzvaný princip reflexivity, to znamená odstranění symbolu vrchnostenského výkonu moci ze strany státu. A představili jsme, nebo pan premiér představil, určité i navýšení daní. Občan musí mít pocit, že za to, že odvádí vyšší daně, dostává lepší, kvalitnější, efektivnější službu. Bez toho nikdy to případné navýšení neskousne. A občan by měl ale taky vědět, co to stojí. Protože jestliže k tomu nepřistoupíme, tak pak bychom měli směřovat k tomu, co tam je, že ten stát vlastně k ničemu nepotřebují a směřujeme k ořezanému státu.
Dalo by se mluvit o spoustě dalších témat. Soukromé bezpečnostní služby. Měli bychom si vydefinovat oblasti, které jim stát může svěřit a nepotřebuje je. Určitě nás čeká do budoucna diskuze o obecní policii. Problém je v tom, že tady máme na jedné straně obecní policii hlavního města Prahy, která čítá přes 1000 lidí, a pak máme obecní policii, která má 3-5 lidí. Tohle asi těžko napasujeme do jedné škatulky. Kritická infrastruktura, kybernetická bezpečnost, dotkla se toho paní ministryně obrany. Už tady byla diskuze o České poště. Je diskuze a ruku na srdce, kolik našich starostů se ozvalo, že se jim ruší pošta. K čemu tu poštu opravdu dneska potřebujeme? Musíme si to říct. Ale hlavně, my máme téměř 6,5 tisíce obcí, poboček je dneska 3200 a mají být 2900. Hrubým odhadem 3,5 tisíce obcí ty pošty nemá. Jak tam ti lidi žijou, když je to tak životně nutný úřad. Musíme si vydefinovat vlastně tu licenci, co ta licence na tu Českou poštu má, nebo na tu veřejnou službu má obsahovat. Při těch diskuzích například s panem generálním ředitelem jsme se bavili jistě. Oni jsou připraveni nebo byli by schopni zavést něco jako poštovní autobus nebo něco jako Alza boxy, ale tím poruší licenci, protože musí doručovat každý všední den, musí doručovat zásilky. V roce 2015 byly první návrhy na redukci pošt. Předchozí dvě vlády v tom neudělali vůbec nic a teď jsou největším kritikem. Jsem rád, že se do toho sáhlo, ale nemělo by to skončit tímhletím krokem, mělo by se pokračovat opravdu redefinici licence. Nemusí to být Česká pošta, nemusí to být v rámci celé republiky úplně jednotné. Je určitě rozdíl velká města a horské oblasti. Výplata důchodu určitě nedonutíme a nechceme donutit 700 tisíc důchodců, aby si zřídili účty, ale na každé obci je přece obecní úřad, kde je pokladna. Netvrdím, že to je to jediné možné řešení, ale pojďme se o tom bavit. Na to navazuje pochopitelně digitalizace, opět modrá šance, jednou a dost, minimum informací, informace kdekoliv, informace sami putují, informace kdykoliv, okamžitá kontrola, důsledná obrana. Nestalo se od roku 2004 toho zas tak moc. Buď teda tehdejší autoři Ivan Langer a Zdeněk Zajíček byli tak geniální a viděli do roku 2023, anebo se toho zas tak moc nepovedlo. Správný, bohužel ne jediný možný postup je změna procesu. Už tady o tom byla řeč. Nedigitalizujme něco, co nepotřebujeme. Udělejme nejdřív inventuru, řekněme, že je to zbytné, zrušme to a pak digitalizujme to, co je potřeba. Místní příslušnost opravdu není nepostrádatelná, ať si občan vyřídí, co potřebuje na kterémkoliv úřadu, na který přijde. Mimochodem to zvýší konkurenci těch jednotlivých úřadů mezi sebou. Součinnost úřadu, ať řeší úřad a ne veřejnost, je to obíhání dokumentu a tak dále. Mimochodem už ho máme ve správním řádu, když se obrátíte špatně nebo občan se obrátí špatně na instituci, tak ta instituce to musí přeposlat tomu, komu to patří. Veřejnost dokládá pouze to, co stát ještě nemá nebo ještě neví. Jinak je to povinnost státu toho úředníka. A opravdu digitalizace není na skenování dokumentu. To není ta nejlepší cesta digitalizace. A poslední věc z této oblasti. Veřejnost do digitalizace nenuťme, ale motivujme je. Motivujme ji kvalitou té služby, cenou. Nabízejme ty služby tak, aby ten občan sám to vyžadoval. Je mi jasné, že každý rok se přístup k digitalizaci bude zlepšovat,
odchodem ročníků, které na to nejsou připravené, s tím žijte, ale prostě je to tak. Přehled vybraných projektů politik státu. Je to realizace plnění povinností vyplývající z digitální ústavy, propojený datový fond, registr práv a povinností, mandátní registr, portál podnikatele, právně ekonomický systém pro podnikatele a implementace pravidel a procesů stanovených novým stavebním zákonem, který mimochodem ve středu prošel Senátem. Já bych mohl ještě pokračovat, ale protože jsme ve skluzu a právě mi odešel čas, tak poděkuju za pozornost, poděkuju členům našeho odborného týmu a těším se na diskuzi. Děkuji.